tak zavoláte na další skutečnou misi. To ne, není to žádný žrif, je to anarchista. Hej, pozor, já se nevím, vítám tady! Andrew Garfield, Emma Stone. Vylez nahoru! Nemůžu! Ale můžeš! Pomoc! Ale znovu se ti to nepovede. Amazing Spider-Man na Film Plus. Myslela jsem, že mě miluje. Jo, miluju tě. A co pak to nestačí? Andrew Garfield, Emma Stone, Jamie Foxx. Amazing Spider-Man 2 na Film Plus. This is Spider-Man. Z YouTube. Jason! Yes, same. Stejně jako ty, co máš rád. Hlavně nedělej, co bych udělal já. A už vůbec, co bych neudělal. On je pořád tak vystresovaný. Tohle by se nestalo, kdybyste mě prostě poslali. Spider-Man Homecoming na Film Plus.